Kde byl klíč k úspěchu? Myslím si, že hlavně ta koncovka dneska nám konečně vyšla. Konečně jsme si udrželi vedení a neposlali se z toho. No. Jak se cítí vůbec po zranění? Cítím se super, ale ještě to není úplně ono. Je na čem pracovat. No. A co tedy potřebujeme zlepšit do budoucna? Myslím si, že ta obrana ještě není úplně topová. Že tam máme nějaké rezervy. A jestli udržíme efektivitu útoku jak dneska, tak si myslím, že útokuje. Takže to začne sbírat ty tři body konečně. Tak díky.